Soucit bez kompromisů. Technika 4P nebo technika RAIN. My všichni jsme ztraceni a zapleteni v sítích našich životů. Jsme zaměstnáni plánováním, obavami z budoucnosti, posuzováním všeho kolem nás i v nás. Jsme neustále zaměstnaní snahou naplnit očekávání a řešit problémy. V těchto sítích ztrácíme kontakt s tím, co je nejpodstatnější. Zapomínáme, jak naše srdce touží po lásce a propojení. Zapomínáme, že jsme součástí všeho míra. Že naše pravé já není ohraničené, ale propojené. Cítíme se odcizení, osamocení, bojujeme za uznání. Zapomínáme, kým jsme ve své podstatě. Jako bychom měli klapky na očích, bloudíme a hledáme cestu dovnitř sama sebe. Cesta k sobě vede skrze soucit bez kompromisů. Utrpení a bolest jsou překonatelné cestou soucitu a lásky. Někdy se stává, že jsme plní nepříjemných emocí, třeba strachu, hněvu, studu. A namísto, abychom se s nimi snažili bojovat, tak jak to obvykle děláme, a utíkáme před nimi nebo se je snažíme přemalovat jinými barvami, tak teď uděláme první krok a otevřeme dveře tomu, kdo se skrývá. Připustíme, že se z hloubi duše třeba i bojíme, že budeme sami, nebo že budeme závislí, neschopní a že se za to stydíme. Každý máme jinou hlubokou bolest. Tahle ta je moje. A druhý krok je dovolit si všechny tyto pocity vnímat. Připustit si, že je mám. Zůstávat s nimi a jen zhluboka dýchám. Jako bych chtěla co nejlépe poznat tuhle svou největší bolest, tuhle svou největší slabost. Přestože to není nijak příjemné. Mým prvotním záměrem není to zvládnout, ani to změnit, ani to nemít. Spíše to chci vidět bez hodnocení. Bez toho, abych se bála, bez toho, abych se styděla. Prostě vnímat svou nejhlubší bolest takovou, jaká právě je. Dělám své bolesti místo ve své mysli. A jedině tak ji mohu prozkoumat a poznat všechny její tváře, všechny její převleky a podoby. Plnou pozorností pronikám svou potíž, svou bolest, své trápení. Poprvé v životě neodvracím pohled a zkoumám s opravdovým zájmem všechny pocity v mém těle, které doprovázejí tuto bolest. Všechno to stažení ve svalech, hlubokou bolest na hrudi, sevření a strach. Pohlédnu do očí tomu strachu a ptám se, odkud jsi a kde sídlíš. Vidím, jak mi svazuje ruce, jak mne spoutává a připoutává k zemi, jak toužím nesklamat, jak toužím zasloužit si, jak mě odděluje od mé podstaty, od mých blízkých. A mohu se ptát, co právě teď niterně potřebuji. Potřebuji obejmout? Tak silně a tak srdečně, jak je to jen možné, tak niterně potřebuji obejmout sama sebe a svůj strach. A přijímám sebe takovou, jaká jsem. Se všemi nedostatky, se všemi strachy, se všemi bolestmi. Přijímám sama sebe tak, jak jsem. Bez nároků, bez hodnocení, bez posuzování. Teprve pak přichází hluboké porozumění, pochopení a soucit. Soucit bez kompromisů. Mým tělem prochází jemné teplo, šíří se ze srdce do celého těla, prostupuje celé mé tělo, kosti, svaly, kůži, vnitřní orgány, prochází skrze mne, jako bych spočinula na klidném moři a vlny konejšily všechny
stezky světa. To je soucit. Soucit bez kompromisu.